živý hráč, coach, posouvá malou hokejkou kruhové kameny, jakési dřevěné hráče, hokejisty. Těmi se snaží došprtat puk do soupeřovy branky. Často se musí taktizovat. Dřevěné hráče je třeba hokejkou uvést do takového pohybu, aby se zastavil v místě výhodném pro útok nebo obranu. Ale počkat. Podle prvního Newtonova zákona by se mělo těleso bez působení síly pohybovat pořád dál. Zastavit by se nemělo. To lze vysvětlit jediným způsobem. Podložka musí na hrací kameny působit nějakou silou. Prozkoumáme toto tření v laboratoři. Pokud táhneme těleso rovnoměrně, přímočaře, víme, že musí být síly působící na těleso v rovnováze. Třecí síla působí opačně než síla, která vyvolává pohyb, a tím tedy proti směru pohybu. Je důležité si uvědomit, že třecí síla působí, i když se ještě těleso nepohybuje. Je to ta síla, která drží těleso na místě nebo nám brání tělesem pohnout. Mluvíme pak o smykovém tření statickém. Třecí síla se může měnit od nuly do odpovídající maximální hodnoty. V mnoha případech však smykové tření potřebujeme, zejména to statické. Jak jsme si ukázali, tření totiž pohyb sice brzdí, ale na druhé straně ho také umožňuje. Pokud se tření sníží, pohyb se komplikuje nebo znemožní. Často hledáme materiály, které mají koeficient smykového tření velký. Tento zamýšlený pohyb, proti kterému působí dosud statická třecí síla, se prozradí až v okamžiku podklouznutí. I v tomto případě tedy platí, že třecí síla působí proti směru pohybu. Také si dokážeme zdůvodnit, proč je brzdění smykem méně účinné, než když se kolo udržuje na úrovni maximální velikosti statického smykového tření, tedy těsně před sklouznutím. Proto byl zkonstruován systém ABS, protiblokovací systém, který pomocí elektroniky nedovolí kolům při brždění přejít do smyku.